Makáček, Makáčkovu přihrávku. Vyšťouchl Sedlák, respektive tu jeho střihrávku tečoval. A ostoupí do puku. Makáček. A Brunec. Bruncová střihrávka, to gól! Šumperk se dostává do vedení. Tomáš Brunec otvírá skóre zápasu. Chomutovských Pirátů. Havíř přihrává na Macháčka, respektive Palina, Vreta. A Krav, Milan Krav, ale tam byl offside, pozor! Offside a tam byl offside, to byl úplně zřetelně jasný offside. Duba sprintuje za pukem. Duba. Ale Lukáš Duba ale neměl kam rozehrát. Je z toho. Budou z toho dvě minuty. A rozhodčí bude vylučovat trestné střílení. Tak ale proč trestné střílení? Teď zakončoval. Tak ale tak no. Tam bylo jasné zakončení. Tady si myslím, že není co řeknu. Trestné střílení, no. České extraligy píska nemělo, nicméně Procházka proti Tomášovi Šturalovi. Procházka versus Tomáš Šturala. Procházka Šturala, Procházka Šturala vyšel úspěšně a chybu ten puk do lapačky. Tady prostě Šturala. Výborný Tomáš Šturala, ten puk lapil. Jak kdyby česal ovoce a 10 sekund do konce. Brunec vyhrál Bury. Jej, Pasterova střela, kterou sejmul Brunce a pak se to dostalo opět na holem obilých a Hruška, dorážka a gól. To byl Nikola Gájovský, kdo dorážel. Effenrichter, než já to jeho příjmení vyslovím, tak pokud je na druhé straně. Adam Červenka, 2-1, Duba, Červenka, Duba a gól! Lukáš Duba! Lukáš Duba! Posila draku pro tento zápas! A Duba v prvním zápase za domácí mužstvo skóruje. Minuta 52 sekund. Do konce prodloužení. Možná uvidíme i samostatné názvy. Jsme jak tohle brzo, pozor, Kraftová střela, Šturala, je to branka, Helminen. Helminen to proměňuje a Chomutov se odváží dva body ze Šumperka. Nicméně klobouk dolů nad šumperským výkonem.